Čus lidi, vítám vás u nového videa, dneska se koukneme tady na Scary Camu, uvidíme, nejspíš ne celý, protože celý je to zbytečně dlouhý. A teď si zacpěte na chvíli ouška, bude tam troubení. Pip. Nějak bych neříkal. Jo. Se aspoň lekl hlasu. Ještě furt nechápu lidi, protože mě zatím nikdo takhle naštěstí moc nevyděsil. Jo, jednou jo, když jsem pařil hodně pozdě v noci, tak máti. Ty její oči se snad třikrát zvětšily. Exorcistu zavolej na tu panenku, ale... To match. Okay, good job. Now ready? Put your hand out for me. Just stick your hand out. Okay, and then what is this? Ow, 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 what is that? Headshot, motherfucker. A to byla malá celkem. Broken phone. Oh. Chudák. Oh my god. What are you doing? You said Jackie? Why did you do that? No, tak staged. A přímo k telefonu, ne? Jak skončil přímo k telefonu. Jo, tak u toho bych se posral taky. Scaring people brings me so much joy. Má aspoň na sobě něco. Vy stála vedle něj. To musí být hodně špatný. Nemohla dostat zástavu srdce, chudina. Ach jo. Hello. Řekla jenom ahoj. No to bohle, já nic neřekl. A byl hodně tichý. Člověk ani neví, čeho se lekl. Vyskakovající pavouk. No, what are you doing? On jí malé mu urazil palicu. Tak to bych se posral a já z té myšky.
easy for me. What you doing? Jako když si fakt 11 let, nebo 10, sorry, let denně děsí, tak se divím, že se ještě desí. Ty vole, víc jsem se lekl svýho pšíknutí, než té masky z kurvena. Já si mámu, dokud nebudu. Tak a už je pochcená. To je stejná osoba. Na většině je stejná ženská. Stejná škola a stejný dvě borky. Hi Jacob. Tak a můžeš si vyměnit trenky, kámo. Ahoj. Hola. Kámo, za to bys dostal jenom do kulí, vole. Sakra. Kudy ta... Ta kirula vyletěla. Headshot. A nech, jo. Pojď, dáme poslední dvě videjka z tady toho, protože mě... Tak, tohle bude poslední, Sakemen. No jo, sake, man. Bylo celkem nice prank, ale což. Takže jo,
Díky za sledování, 10 minut nám stačí. Uvidíme se u dalšího videa, 100% nějaký gaming a mějte se fantasticky zatím. Čus.